Praise God. Chvála Bohu. God is a good God. Bůh je dobrý Bůh. We're going to have a great time in the presence of God. Užijeme si skvělý čas Boží přítomnosti. Where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Kde je duch Páně, tam je svoboda. Where the Spirit of the Lord, there is freedom. Kde je duch Páně, tam je svoboda. And we've come together and the Holy Spirit is already here. A my jsme se sešli a Duch Svatý je už tady. And the Word of God says where there is more than two. A Boží slovo říká, že kdekoliv se sejdou dva, více než dva, No, there is freedom. tam je svoboda. There is the Spirit of God. Tam je Boží duch. Hallelujah. Haleluja. Ephesians chapter 6, Efeským 6, verse 10. verš 10. The Bible says, Bible. Závěrem posilněte se v Pánu a v jeho nesmírné moci. Oblečte si celou Boží zbroj, abyste se mohli postavit ďáblovým úkladům. Náš zápas totiž není proti krvi a tělu, ale proti vládám, mocnostem, světovládcům přítomné temnoty, proti duchovním silám zla v nebeských sférách. Vezměte si celou Boží zbroj, abyste ve zlý den mohli odolat, všechno splnit a zůstat stát. Stůjte přepásáni na bedrech pravdou, oblečeni pancířem spravedlnosti a obuti připraveností kázat evangelium pokoje. Nadto vždy třímejte štít víry, jímž budete moci uhasit všechny ohnivé šípy toho zlého. Vezměte si také přilbu spasení a meč ducha, jímž je Boží slovo. Za všech okolností se modlete v duchu, proto vždy vytrvale bděte a v každé své modlitbě a prosbě se modlete za všechny svaté. Amen. We are not to fight against flesh and blood. My nemáme bojovat proti tělu a krvi. Our battle is not a physical battle. Náš boj není tělesný. Our battle is rather a spiritual battle. Náš boj je spíše duchovní. And the weapons that we have at our disposal are rather powerful. A zbraně, které máme k dispozici, jsou dost mocné. When we use these weapons, we're going to see much more victory rather than using our own earthly weapons. Když budeme používat tyto zbraně, uvidíme mnohem větší vítězství a mnohem větší věci, než když budeme využívat naše pozemské zbraně. I've always said to people, you're going to save yourself from many headaches if you were to have a prayer life. Vždycky říkám lidem, ušetříš si spoustu bolestí hlavy, když se naučíš mít modlitební život. Prayer is the key to access the supernatural. Modlitba je klíčem k tomu, jak se dostat do nadpřirozena. It doesn't matter what you're going through in life. Je úplně jedno, čím v životě procházíš. Doesn't matter the tribulations, the hardships and the problems you're facing right now. Jaký pronásledování, jaký těžkosti, jaký problémy máš. Prayer will open the heavens. Modlitba otevře nebe. Prayer will make the presence of God fill your room. Modlitba způsobí, že Boží přítomnost naplní tvůj pokoj. Prayer will work in your favor. Modlitba bude pracovat ke tvé přízni, ve prospěch tvé přízně. Prayer will break the chains that are impossible to be broken. Modlitba zlomí řetězy, které je nemožné zlomit. Prayer will open the doors that no other man can open. Modlitba otevře dveře, které žádný člověk nedokáže otevřít. Prayer will sustain you in the time of need and in the time of tribulation. Modlitba tě udrží v čase, kdy máš potřeby a kdy máš soužení. Prayer will spare you from the lions. Modlitba tě ochrání před lvy. Doesn't matter how hungry they are. A je úplně jedno, jak velký mají hlad. I mean, I can imagine the angels of God feeding those lions before Daniel got in there. Já si umím představit, jak ty andělé boží krmí ty lvy, dřív než tam hodili toho Daniela. It's amazing, but To je úžasný. the supernatural Nadpřirozeno. is God's reality. To je boží realita. And therefore it should be our reality. A mělo by to být i naší Because realitou. we are God's children. Protože my jsme boží děti. And so we walk in His power. Takže chodíme v jeho moci. The supernatural should be our reality. Takže nadpřirozeno by mělo být naší realitou také. The extraordinary of God should be our daily bread. The extraordinary of God should be our daily bread. I didn't get the The beginning. extraordinary of God. Boží
výjimečná moc by měla být naším každodenním chlebem. Should be our daily To bread. by mělo být naším každodenním We should chlebem. walk in the supernatural. My bychom měli chodit v We nadpřirozenu. should walk in the power of My God. bychom měli chodit v boží moci. No matter where we are, Nezávisle na tom, kde jsme. we don't carry church with us, we carry the presence of God with us. My sebou nenosíme církev, my sebou nosíme boží přítomnost. We don't represent just one church, we represent the kingdom of God. My nezastupujeme a nereprezentujeme pouze jednu církev, my zastupujeme celé boží království. Wherever we go, we're voices that speak on behalf of the kingdom. Kamkoliv jdeš, tam tvůj hlas mluví jménem božího království. And the kingdom of God, it has been the most powerful, undefeatable, and everlasting kingdom of all. A království boží je to největší, nejsilnější, neporazitelné království všech dob. Jesus is the greatest champion of all. A Ježíš je největší hrdina ze všech. I said Jesus is the greatest champion of all. Říkám, že Ježíš je největší hrdina ze všech. Come on, church. No tak církvi. When you understand these kingdom principles, Když porozumíš principům království, when you understand who you are in když Christ, porozumíš tomu, kdo jsi v Kristu, when you understand that your battles are not fought with words alone, když porozumíš tomu, že tvé bitvy se nebojují jen slovy, when you understand that arguing and fighting with your wife or your spouse is rather a waste of time, když porozumíš tomu, že hádky a praní se s tvojí manželkou nebo manželem je ztráta času, and instead of arguing, a místo toho, abyste se hádali fighting, a going over prali se the same thing, a omílali pořád stejné věci kolem dokola, I got news for you. mám pro tebe zprávu. You're not going to change him or change her. Nezměníš ani jí a ty nezměníš jeho. Hello. Haló. But God can change him or change her. Ale Bůh dokáže změnit i jeho, i jí. Hello. Haló. So instead of going over the same things Takže místo toho, abyste si procházeli furt ty stejný kolečka v and wasting hádkách energy a ztráceli and energii, fighting and arguing pořád se hádali, pořád se and prali using your human and emotional weapons, a používali své lidské, emocionální zbraně, you should get yourself into a prayer room měl by se zavřít do svého modlitebního and you should pokojíku, get on your knees klechnout si na and you should kolena start praying a měl by se začít over your modlit spouse, za svého partnera, over your family, za svoji rodinu, over your kids, za svoje děti, over your debts, za svého tátu, over your business, za své dluhy, over za your své finances. podnikání, za své Instead of finance. struggling, Místo toho, aby se you s will tím come pořád out of that prayer room bral, tak jdi do svého modlitebního pokojíku roaring like a lion. a tam řvi jako lev. Hallelujah. Haleluja. I saw this picture on Facebook the other day, Viděl jsem jeden obrázek na Facebooku. and it was rather funny. Byl to takový legrační. I saw this kitten walking into this cave, and on the other end, he became a lion. Viděl jsem koťátko, jak leze do jeskyně a z druhé strany z té jeskyně vycházel lev. And the words on this picture A were, ta slova tam byla. you know, God has given you authority, Bůh ti dal autoritu. and you may come into his presence like a kitten, Možná do jeho přítomnosti přijdeš jako kotě, but you're going to come out as a lion. ale z jeho přítomnosti vyjdeš jako lev. Hallelujah! Haleluja! So tell someone next to you, stop hissing like a cat and roar like a lion. Tak řekni sousedovi, přestaň tady mňoukat jako kotě a začni řvát jako lev. Hallelujah! Hallelujah! Haleluja! There is power in the blood of Jesus. Krvi Ježíše je moc. There is power in the blood of Jesus. Krvi Ježíše je moc. There is power in the name of Jesus. Ve jménu Ježíš je moc. And when you put on the armor of A God, když si na sebe oblékneš boží zbroj, no evil
žádné zlo, no demonic forces, žádné démonické no síly, principalities, žádné knížatstva, no governors, ani mocnosti, no spirits of darkness, ani duchové tmy, no Satan žádný, will be able to prevail nikdo proti tobě nebude stát. against you or your family. Neobstojí ani proti tobě, ani proti tvé Because rodině. God has anointed you. Protože Bůh tě pomazal. And when you open your A mouth, když otevřeš ústa, the enemies will run. nepřátelé poběží pryč. The demons will run. Démoni utečou. Because you have the power of God in you. Protože máš v sobě moc Boží. You have to understand who you are. Ale musíš pochopit, kdo jsi. I've always said this. Vždycky říkám, You would save yourself so many hours of counseling. Ušetřil by si tolik hodin, který strávíš tím, že ti někdo radí. You know, so many people, they just like to go into counseling and Mnoho counseling lidí rádo chodí pro radu. and ringing the pastor over and over and over. Pořád za pastorem, Help me, ohledně help me, té help me. stejné věci. Pomoz mi, And the reason they have to do that, A důvod, proč to musí and the dělat, reason they don't seem to find their own strength, a důvod, proč to vypadá, že nenacházejí and the vlastní reason they're sílu, always it's spiritual a infants, důvod, proč zůstávají pořád ve stádiu jako duchovní is mimina, because they don't have a prayer je life. to, že nemají vlastní modlitební život. In the prayer room, V tom modlitebním pokojíku, that's where you get your meat, tam your přijímáš vitamins, potravu, your vitamíny, nutrients, your strength, výživu, sílu, your power, moc, your voice, hlas, your authority, autoritu, your identity identitu, through the Word. skrze slovo. The Word is like a mirror, Slovo je jako zrcadlo. and you look at it, Ty se tam díváš and you see the gold that is in you. a vidíš zlato, které v tobě je. Tell someone next to you, you got some gold in you. Řekni sousedovi, ty v sobě máš nějaký zlato. Tell someone, you got some gold in you. Řekni sousedovi, máš v sobě zlato. And the problem is A problém je, that you haven't discovered the gold that is in you. že si to zlato v sobě ještě neobjevil. And a lot of people don't discover the gold that is in them. A mnoho lidí neobjeví nikdy to zlato, které v nich je. And they don't know who they are in A Christ. nevědí, kdo jsou v Kristu. And they always have these sayings. A pak pořád říkají, If God will use me, kdyby mě Bůh použil, if God will pay attention, kdyby mi Bůh věnoval pozornost, if God will listen to my jo, prayers, kdyby Bůh vyslyšel mé modlitby, I'm going through trouble and I feel like God has forsaken me. procházím pořád problémy a cítím, že mě Bůh odpustil. Let me tell you something. Něco ti řeknu. When you are a Christian for 1 year, 2 years, Když jsi křesťan, rok, 2, then that's, yeah, that's understandable. dobře, dá se to pochopit. People go through those stages. Lidi prochází různými But obdobími. when you've been with the Lord for 20 years, A když jsi s Pánem 20 let and you keep saying the same thing, a říkáš pořád to samý, then you need to stop doing tak that. by si s tím měl už přestat. Because God doesn't forget about you. Protože Bůh na tebe nezapomíná, God will never forsake you. Bůh tě nikdy neopustí, He will never leave you. on tě nikdy nenechá, He will never leave you stranded. nikdy, He will never leave you stranded. nikdy tě nenechá bez síly You will not perish. a ty nikdy nezahyneš. You will not perish. Ty prostě nezahyneš. But you will see the glory of the Ale Lord. uvidíš slávu Boží. Because God is on your side. Protože Bůh je na tvé straně. And if God is on my A pokud side, je Bůh na mé straně, then who can be against kdo me? může být proti mně? Come on, church. No tak církvi. If God is on my Pokud je side, Bůh na mé straně, the power of God moc Boží is the same je stejná. yesterday, Včera, today, dneska, and tomorrow. na věky. The promises of God Boží are the zaslíbení same jsou stejná. yesterday, Včera, today, dneska and tomorrow. i zítra. God healed Bůh yesterday, uzdravoval. today, Včera, and uzdravuje dneska, tomorrow. bude uzdravovat God did it zítra. yesterday. Bůh to udělal He will do it včera, today, dneska and He will do it a tomorrow. zítra. Come on, church. No tak církvi, Your battle tvoje bitva is not against your spouse. nezuří mezi tebou a tvým partnerem. Your battle is not against someone who is
in a relationship with you, or someone who's your friend, or someone who is connected or acquainted to you. Tvůj boj není proti lidem, se kterými máš jakýkoliv vztah, příbuzný, manžel a tak dále, When you přítel. understand who you are in Když Christ, pochopíš, kdo jsi v Kristu, instead of wasting time in using older weapons, tak místo toho, aby si ztrácel čas používáním starých zbraní, what other weapons? jaký jsou to zbraně? Anger, Hněv, envy, závist, jealousy, žárlivost, resentment, odpor, hate. nenávist. There are many weapons in this world Mnoho zbraní je v tomhle světě. that people use to react emotionally to different situations. Mnoho zbraní je v tomhle světě a lidé je používají k tomu, aby různými emocemi And reagovali na those situace. weapons don't take him anywhere. A tyhle zbraně je nikam nedovedou. But there are more powerful weapons Ale jsou tu mnohem mocnější that we zbraně, have in our arsenal. které máme v arzenálu. Prayer, Modlitba, fasting, půst, waiting on God, čekání na reading the Boha, Bible, čtení Bible, confessing the word, vyznávání slova, standing in the gap, stát v believing, mezeře, walking in faith. víra, chození ve víře. Come on, No church. tak, So, when you understand how powerful your weapons are, takže když pochopíš, jak mocné máš and zbraně you start using them a in your začneš favor, je používat, you will see miracles. tak uvidíš zázraky. Tell your neighbor next to you with a big smile, tell him you will see miracles. Řekni sousedovi s velkým úsměvem, uvidíš zázraky. Hallelujah! Haleluja. Number one, Za prvé, speak the truth. mluv pravdu. God has given you the truth as a powerful weapon. Bůh ti dal pravdu jako mocnou zbraň. Number two, Za druhé, put on the breastplate of righteousness. obleč si pancíř spravedlnosti. Walk in righteousness. Choď ve spravedlnosti. Live in righteousness. Žij ve And spravedlnosti. the enemy will have not even an inch in your life. A nepřítel nezíská ani centimetr ve tvém životě. Number three, Za třetí, have your feet shod with the preparation of the gospel of peace. měj nohy obuté do připravenosti kázat evangelium pokoje. Be an ambassador of the gospel. Buď vyslancem evangelia. Wherever you go, take the gospel. Kamkoliv jdeš, ber sebou The gospel evangelium. consists of four things: Evangelium se stává ze 4 věcí. salvation, Spasení, deliverance, vysvobození, healing, uzdravení and prosperity. a prosperita. If you are saved, Pokud jsi spasený, you will be healed, tak budeš uzdravený. you will be delivered, Budeš vysvobozený and you will be a prosperous. budeš prosperovat. That is God's complete plan for you. To je Boží úplný plán pro tebe. That is the wholeness of the kingdom of To God. je celistvost Božího That království. is the gospel. To je evangelium. The gospel is power. Evangelium je moc. The gospel is power. Evangelium je moc. The gospel is power. Evangelium je moc. When you understand that, Když tohle pochopíš, you go out to the streets tak vylezeš na ulici and you realize that the gospel is power. a uvědomíš si, že evangelium je And moc. when you lay hands on A people, když položíš ruce na lidi, the responsibility is not on you. I'm sorry. The responsibility is not on you. Ta zodpovědnost není na tobě. You're not responsible to heal them. Ty nejsi zodpovědný za jejich You uzdravení. probably are asking right now, Možná se právě teď ptáš. how many people have you healed in your life? Kolik lidí už si v životě uzdravil? None. Ani jednoho. Why? Proč? Jesus heals them. Protože je uzdravil Ježíš. Jesus heals them. Ježíš je uzdravil. I don't heal anyone. Já nikoho neuzdravuju. So when I step back Ale když já ustoupím and I let the Messiah a dovolím Mesiáši heal his people, uzdravit ty lidi, it's not my doing. to není to, co dělám já. It's not my To není responsibility. moje zodpovědnost. I don't have to heal anyone. Já nemusím nikoho uzdravovat. Jesus will do it To anyway. udělá Ježíš. Hello? Haló, Praise God. chvála Bohu. So in that moment, Takže v tom okamžiku I realized si uvědomuju, that it is so easy. že to je hrozně snadný. It's not up to me. Není to vůbec na mě. I'm not responsible. Já nemám zodpovědnost. So all I do is just lay hands on people. Jediný, co dělám já, je, že položím tu ruku. And I believe A věřím,
And I declare the word. A prohlašuju slovo. And Jesus will do the rest. A Ježíš udělá zbytek. I said Jesus will do the Říkám, rest. Ježíš udělá zbytek. So I don't have to have a formula. Nemusím na to být nějaký zvláštní vzorec. Because the supernatural Prostě je to, že nadpřirozeno merges with the natural. se propojí s přirozeném. And when you are walking in the natural world, A když chodíš v nadpřirozeném světě, even if you're having a cup of tea, tak i když máš šále čaje, když seš tady v přirozeném you světě, can prophesy while you're having a cup of tea. klidně můžeš popíjet čaj a přitom prorokovat. Hello. Haló. You can prophesy. Můžeš prorokovat. You can pray for anyone. Můžeš se modlit za kohokoliv. It's not some sort of mystical experience. To není žádná jako mystická zkušenost. It is the natural of God. Je to boží přirozené. And what you do A to, co děláš ty, is you just walk in it. je, že prostě jdeš. It's not like you're stepping from one world to another. To není tak, že jako skáčeš z jednoho světa do druhého. You carry it. Ne, ty to neseš sebou. You carry Ty it. to neseš sebou. You carry Ty it. to neseš And sebou. so when you understand that you carry it, Takže když pochopíš, že ty jsi ta nádoba, která to nese, you just use it. tak to prostě jenom používáš. You activate it. Aktivuješ to And you see it a vidíš to in the spirit. v duchu. It is done. A pak se to stane. But then in the natural, I v přirozenu it's manifested. se to projeví. The gospel. Evangelium. The gospel. Evangelium. The gospel. Evangelium It's power. je moc. It's power. Moc. Power to heal. Je moc k uzdravení. Power to deliver. Moc k vysvobození. Power to restore. Moc k obnově. Power to build up. Moc k vybudování. Power. Moc. Everything the enemy stole from you Všechno, co ti nepřítel ukradl, will be given back to se ti you. vrátí. Because the gospel Protože evangelium is power. je moc. You know, I was healed Víte, já jsem byl uzdravený. of a deadly tumor between my heart and my lungs. Měl jsem smrtelný It nádor was a mezi cancerous tumor. srdcem a plícemi. Byl to rakovinový nádor. And I had to pray. A musel jsem se modlit. I prayed through that challenge. Modlil jsem se celou My tu mom- dobu, kdy jsem tuhle výzvu My mom zažíval. had recently come to the Lord. Moje máma těsně předtím přišla k Pánu. I was a very unusual child because I was so, passionate for God. Já jsem byl opravdu neobyčejné dítě, protože jsem měl velkou vášeň pro Boha. That got me in trouble a few times To mě párkrát dostalo do because I was problémů, preaching at school. protože jsem kázal třeba ve škole. I was having revival services with the toys. Pořádal jsem probuzenecká shromáždění s hračkama. And I used to line up the toys Vždycky jsem si je tam takhle srovnal and lay hračky. hands on the toys Pokládal jsem na ně ruce, and make them fall. pak jsem je pokládal, aby I padaly. mean, I had powerful crusades with toys. Já jsem měl takovou moc s těma hračkama. I had powerful crusades with Já jsem měl toys. velmi mocné evangelizace pro hračky. Those were my first crusades. To byl takový první evangelizace, který jsem měl. So my teachers thought that I was going a bit nutty, A učitelé si o mě mysleli, že trošku a bit crazy, a blázním. bit radical, a bit unusual. Trošku příliš radikální, What's wrong trošku with příliš him? neobyčejný. He's a rather unusual kid. On je fakt divný, zvláštní dítě. We can't Opravdu, quite- zvláštní dítě. Figure him out. Nechápu, co to na něm je. His behavior is quite out of the box. On se prostě chová úplně mimořádně. Because I was always preaching to my classmates. Protože já jsem pořád kázal I had a spolužákům. stone, I would sit there and pray. Tam jsem měl takový kámen na hřišti, tam It jsem was my se favorite modlil. spot at school. To bylo nejoblíbenější místo I ve mean, škole. I was so radical as to preach to the pencils. Já jsem byl fakt tak radikální, že jsem kázal i tuškám And obyčejným. so my teachers were thought that something really wrong was with me. Takže moji učitelé si myslí, že to mám v hlavě fakt dost v nepořádku. So they wrote a note in the book. Takže psali poznámky And they asked my parents to take me to a psychologist. a chtěli po mých rodičích, aby mě vzali k psychologovi. I was only, 9 years old, Bylo and I had to go and 9. see a psychologist. Musel jsem k psychologovi. But let me tell you something. Něco vám It řeknu. was the best evangelistic session in my life. To bylo to nejlepší evangelizační sezení v mém životě. Hallelujah! Haleluja! Hallelujah! Haleluja! I trusted God.
I prayed. Modlil jsem se, I waited on God. důvěřoval jsem Bohu, I čekal jsem na received a Boha prophetic word one day before going to the doctor. a jednou den předtím, než jsem šel k doktorovi, jsem dostal prorocké slovo. God said you're going to be healed. Bůh řekl, budeš uzdravený. And your testimony is going to be heard around the world. A tvoje svědectví bude znít po celém světě. I grabbed that word. Tak jsem to slovo chytil, I trusted God. důvěřoval jsem Bohu, I believed it. věřil jsem tomu. The next day I went to the A doctor. druhý den jsem šel k My mom doktorovi. took me to the S doctor. mámou jsme šli k doktorovi. I'm just trying to make it Se shorter. snažím to hodně zkracovat, There's too many details of this protože tam story. bylo spousta detailů k tomu. But let me tell you something. Ale něco vám řeknu. When I went to the doctor, Když jsem šel k doktorovi, to their astonishment, k jejich velkému údivu, when they did the x-rays, když udělali rentgen, they discovered zjistili, the tumor was gone. že ten nádor je úplně The pryč. cancer was gone. Že rakovina je pryč. It disappeared. Prostě to zmizelo. And it was removed. Prostě to odstranilo se. Hallelujah. Haleluja. Number 4, Za čtvrté, take the shield of faith. vem štít víry. God wants to restore a culture of faith in the church. Bůh chce v církvi obnovit In order- kulturu víry. In order to walk in the supernatural, you need to walk in faith. Na to, abychom byli schopni chodit v nadpřirozenu, potřebujeme chodit ve víře. Faith is heaven's language. Víra je nebeský jazyk, nebeská řeč. Faith is the kingdom of God language. A víra je jazykem Božího království. Number 5, Za páté, take the helmet of salvation. vem si přilbu spasení. That means you need to always guard your salvation. To znamená, že spasení si musíš neustále chránit. Number 6, Za šesté, use the sword of the Spirit, používej meč ducha. the word, Slovo, the rhema, rému, the revelation, zjevení, the power moc, that's in the word. která je ve slově. Fight with the word. Bojuj slovem. Don't fight with your own words. Nebojuj vlastním slovem. Fight with the word. Bojuj slovem. The word. Tím slovem. Hallelujah. Slovem s velkým S. The word of God. Slovem Božím. Number 7. Za sedmé, Pray always modli se with neustále. all prayer Všemi druhy modlitby. and supplication. A vydávej se Bohu. Žádostí. God wants to restore a prayer culture in the church. Bůh chce v církvi obnovit kulturu modlitby. Prayer will make room for the supernatural. Modlitba totiž udělá prostor pro And prayer nadpřirozeno. will enable you to walk in the glory. A modlitba tě uschopní chodit ve slávě. How many of you want to walk in the glory realm? Kdo z vás chcete chodit v oblasti slávy? How many of you want to see heavens open? Kdo chce vidět nebesa otevřená? How many of you want to see fire coming down from heaven? Kdo chce vidět, jak z nebe sestupuje oheň? Hallelujah! Haleluja! How many of you want to see miracles? Kdo z vás chce vidět zázraky? You need to sustain a prayer lifestyle. Potřebuješ si vytvořit a udržovat modlitevní život. I can give you examples of great churches that have sustained a prayer lifestyle over the years. Můžu vám dát pár příkladů církví, které si během let udrželi modlitevní život. The fruit has been remarkable. A to ovoce z toho je podivuhodné. Seoul, South Korea. Seoul, Jižní Korea. It's the one, they have the largest churches in the Jo, world. ty mají největší církve na světě. Besides other places like in Nigeria or, in South America. Další místa, Nigérie, Jižní Amerika. What is the number one factor which keeps this healthy growth happening? Co je prvotním faktorem, který způsobuje tento zdravý růst? Prayer. Modlitba. Prayer Modlitba. is the most powerful weapon To je ta nejmocnější zbraň. any church can get a hold of. Jakákoliv církev se jí dokáže We will chopit. transform the whole city of Prague Proměníme celé město Praha with prayer. modlitbou. If we mobilize prayer teams, Pokud zmobilizujeme modlitevní týmy, if we pray around the city, pokud se budeme modlit we na can různých místech change města, the dynamic here on earth. tak změníme tu dynamiku tady na zemi. We can change it Dokážeme to změnit through prayer. skrze modlitbu.